Nešahej tam. Ne, tam se nešahá. Ne, tam se nešahá. Ne. Řekni táta. Táta. Řekni táta. Řekni táta. Táta. Řekni táta. Táta, táta, táta. Táta. A máme to. Ještě jednou. Pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Tam ty nový plánce. Pojď, táta ti dá kameru. Táta ti dá kameru. No. Pojď. Ne, ne, nahoře musíš být. Pojď, pojď. Pojď. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď za tátou. Pojď. Pojď. Ještě pojď. Pojď, pojď. Tak, jistě pojď za tatínkem. On ti dá kameru. No, pojď. Tatíka ti dá kameru. Pojď, no. Pojď. Počkej, na tom koberci možná budu špatně. Běž, tatínek dá kameru. Pojď. Tak ještě jednou, jo? Pojď. Tak, jdeme za bráchou, pojď. Tady nebude nic vidět, to je jedno. Bum, tak zbytek dolezeme po 4.